Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska si tady projedeme vánoční linku, která je pro 2023 stejná jako minule, mám takový pocit. Vede z náměstí Osvobození zase zpátky na náměstí Osvobození a pojedeme tuto linku se Škodou 26TR tady v kastli Solarisu 12M. Takže jdeme na to. Protože tady máme vánoční verzi trolejbusu, tak si ukážeme i jak svítí ty vánoční světýlka na trolejbusu. Takže když si trolejbus aktivuju, tak tady hezky můžeme vidět, že nám tady svítí takový LED pásky okolo oken. Zároveň nám svítí takhle hezky hvězdy na oknech. Taková vánoční výzdoba, takže myslím si, že hodně povedený a krásně se to na tuhle vánoční linku hodí. Tak můžeme krásně třeba i vidět, že nám tady svítí taková vánoční výzdoba kolem předního nebo pod předním oknem. Jsou tam nějaký ty větvičky s LED světýlkama, takže vypadá to taky hodně pěkně. Tak si ještě dáme zapalování nebo startování do druhé polohy teda, aby jsme trolejbus úplně aktivovali. Tak může rožnout světla, takže si můžeme všimnout, že to takhle krásně ten trolejbus svítí. Fakt pěkný. Tak, zařadíme si směr dopředu, protože je v trolejbusu jenom 7 stupňů, tak ječkem si zapneme i topení, odbrzdím a můžeme se vydat teda na linku. Tak, teď se mě nějak zkazil pohled, takže si ho zase srovnám a F4 ho uzamču. Jo, když tak vy si můžete kamkoliv dát takhle hezky pohled, nebo si ho kolečkem myši takhle oddálit, takže máte pak takový širší pohled na všechno. Jo, to je to vlastně to FOV, si můžete upravit a pak když mačknete klávesu F4, tak to krásně uzamčete a už je to váš defaultní pohled. Krásně. Tak. Jak trolejbusama jsme ještě nejeli, takže je tady plno věcí, co si musíte hlídat. Například jedna z těch hlavních věcí, tak jsou výhybky, přes který nesmíte letět prostě 80, ale hlídat si aj jako tu rychlost na nich. Takže já jezdím třeba do 30. Ty tykadla jsou schopný padat aj normálně v nějakých prudkých zatáčkách při vysoké rychlosti. Náměstí Osvobození. Takže to všechno je potřeba si hlídat. A máme tady tři typy výhýbek. Máme tady vlastně výhýbku modrou, červenou a oranžovou. A ty všechny si musíte hlídat, musíte si přehazovat, nepřehazují se automaticky. Takže to dělá takový zajímavý prostě tu jízdu tím trolejbusem. Tak já si tady jenom zavřu přední a zadní dveře. Ale nechám ještě aktivovanou poptávku, ale jenom aby nám neunikalo teplo, protože máme zaplý topení, tak zavřu teda dveře. Tak. Máme odjezd za 15 vteřin, takže paráda, ještě tady chvilku počkáme. Jinak tahle linka, to jsem teda říkal asi, tak vede z náměstí Osvobození, zase zpátky na to náměstí Osvobození. Je to taková polookružní linka, vede přes půl města. Tak, už teda vypnu tu poptávku a můžeme vyrazit. Příští zastávka obchodní. Tak, zapnu vám kameru. Je třeba i pěkný, jak v těch zrcátkách to takhle hezky vidíte, že ten trolejbus svítí. Tak, tady máme první výhybku. Ta je postavená rovně, takže paráda. Já teda akorát nevím za těma dvoma autama, kde až budu stát, takže já si tam nechám asi prostor. Protože tady můžu, klávesou 7, jinak se můžu takhle podívat, si přepnout takhle pohled krásně na ty tykadla. A zastavím prostě takhle před tou výhybkou. Jinak ten trolejbus může jezdit i na baterky, dá se to tady taky přepnout, normálně se stáhnou sběrače a dá se to přepnout na ten mod na ty baterky. Tak, krásně to projelo tu výhybku. A teď ještě tady tu výhybku to krásně projede. Takhle to pípne. A jak, když to pípe, tak to znamená, že tam není žádný proud. Že se tam zbíhají vlastně ty dva směry dohromady. Tak. Obchodní.
Baví mě strašně, jak tady krásně funguje ta poptávka těch dveří. A člověk fakt jenom ovládá všechno tím jedním tlačítkem, to je jako fakt dobrý. Příští zastávka Karlovo náměstí. Jinak je tady i brněnská verze tady toho trolejbusu, je tam strašně moc verzí tady, T26TR. A je tam 27TR, což je vlastně kloubová verze. A je tam verze dopravního podniku města Brna, což mě jako Brňákovi to je nejbližší samozřejmě. Tak, ještě si pohlídám jenom tady červenou výpku. Ta je postavená doprava, takže paráda. Karlovo náměstí. Takže, ale jakoby chtěl jsem první video s trolejbusama ze Simtu udělat s tou verzí dopravního podniku města Brna. Ale tím, že jsou svátky vánoční, tak tady ten trolejbus, tady ten vánoční a i ta vánoční linka tady jsou po omezenou dobu, takže jsem zase z jedné strany rád, že jsem využil toho, že tady máme ty Vánoce a krásně teďka natáčím tady právě tu vánoční linku, tu vánoční kombinaci. Tak, tady bacha, tady je to takový užší, ale dobrý. Teď jsme tam na tom Karlově náměstí přejeli ty vánoční trhy, ale ukážeme si zase, až pojedeme zpátky. Tam taky pojedeme přes ty vánoční trhy. Příští zastávka, hlavní nádraží. Jak pokud jste viděli moje nové video na YouTube Shorts, tak jste určitě zaregistrovali novinku ohledně Simtu, nebo ty dvě novinky hlavní, což pro mě je prostě Škoda 32TR, nový trolejbus, je to vlastně v kastli, je to trolejbus v kastli Soru NS12 a vypadá to fakt pěkně, bohužel nebude, nebo zatím aspoň tam nebude verze dopravního podniku města Brna, což je trošku škoda, ale třeba se časem přidá. Hlavní nádraží. Ale model vypadá fakt pěkně a věřím, že to bude fakt hodně dobrý poježdění s tím trolejbusem. No a další novinka je ta linka 3. Příští zastávka Pivovarská. Šalinová linka 3, která bude mít několik zajímavostí, to jsem tam říkal, bude tam třeba ta rychlostní výhybka, na to se fakt těším, to je úplně top, fakt jako dobrý. Takže brutální, těším se na to. Těším se na tu novou verzi. Měla by být už příští týden. Aspoň autor to tak psal, pokud vše půjde podle plánu, tak vyjde už příští týden. Pokud ne, tak prostě někdy v druhé polovině tohoto prosince. Pivovarská. Ještě tam, co se týče nového vozidla, nových vozidel, tak tam bude ostravská verze T3, což ta by měla být prej úplně odlišná, nový zvuky a tak dále, takže na to se těším taky, samozřejmě. Bohužel moc brněnských vozů tady není. Příští zastávka, severní předměstí. Nejlepší brněnský vůz je tady prostě ta Škoda 26TR, ten trolejbus. Ten vypadá fakt pěkně, líbí se mně to, je to prostě věruhodný, co se týče Brna, takže určitě si to v nějakým z dalších videí ze Simtu, tak si to ukážeme. Třeba já mám tady oblíbenou linku 17, ta je hodně zajímavá podle mě. Trošku mě mrzí, že jsem jako první video fakt s tím trolejbusem nevzal tu brněnskou verzi, ale ta vánoční se teďka tady hodí, no. Já to jsem překvapený, protože tady vždycky potkám vlak. Teďka, co jsem tu linku si zkoušel zajet, abych si to pamatoval, tak jsem vždycky tady stál na přejezdu. Tak třeba budeme stát na přejezdu, když pojedeme zpátky. Severní předměstí.
Trošku mě vadí, že když vlastně otevřu dveře, tak se mě automaticky hodí tady ten přiblížený pohled na to zrcátko. Nevím, jestli to jde nějak změnit nebo vypnout. Ale... Nenašel jsem teda ten způsob, že by to šlo. Tak co, ty nás pustíš? Jasný. To je dobrý, že oni problikávají aj. Příští zastávka Háje, hypermarket. A jenom někteří teda, ne všechny auta. Když prostě dám blinker doleva, tak ne všichni mě pouští, fakt jenom někteří. Tak, tady máme kruháč, ale nejsou na něm výhybky, protože to tady vede jenom do dvou směrů, ty troleje, takže tady žádné výhybky řešit nemusím. Tak, my si jíždíme už tady. A tam byl ten úsek, takže jsem tam měl sundat nohu z plynu, nevadí. Háje, hypermarket. No tady jsem trošku blíž mohl zajet k tomu obrubníku. Jinak chtěl jsem tam dolů dát ten palubák, jo, takhle on se dá vlastně dolů minimalizovat, což vám teď ukážu, když vlastně dvakrát kliknu, ale tak to znáte z těch šalin, tak se takhle hezky minimalizuje. Tyjo, já jsem se nepřihlásil. No tak, bohužel, no, zapomněl jsem. Ale bohužel tím, jak já tam mám tu kameru, tak jak když je minimalizovaný, tak nejde vidět, že jo, takže pro vás by to bylo k ničemu. Ty, já jsem se nepřihlásil vůbec, tak to je hustý. Příští zastávka v Osadách. Zastávka na znamení. Tady jedna z mála zastávek na znamení. Moc zastávek na znamení pro trolejbusy jsem tady zatím nezaregistroval v té hře. Ale on tam stejně většinou chce někdo vystupovat nebo nastupovat, takže prostě bohužel. Tak tady v té zatáčce musím jet vždycky po 40, protože tady mě vždycky vypadávaly troleje, když jsem tady jel. Když jsem jel 50 a troleje. Sběrače tady mě spadly. Takže opatrně. Jo, někdo tady stojí. Takže ho bohužel neprojedem, jenom tu zastávku. Osada. Příští zastávka Borovecká. Tak, tady si musím dát pozor na tu výhybku. Myslím, že tady bude modrá. Nebo oranžová, tady je oranžová, ne červená. Tak, přehodí doprava, paráda, na to jsem úplně minule zapomněl, pak mě to spadlo. Jako ono, při nejhorším bych to zase zpátky nahodil, jo. Zase ono tak úplně moc nejde, ale... Samozřejmě stávat se to nemá. Tak, tady. Tady máme takhle zastávku v kopcu. Ale naštěstí tím, jak je to trolejbus, že jo, tak to má docela pružný rozjezd. Borovecká. Líbí se mi i ty označníky brněnský, které si tam můžete vlastně nastavit v nastavení. Takže taky dobrý. A to už jsem myslím ukazoval ve videích s šalinama. Tak. Příští zastávka Antonína Barcala. Máme lehký zpoždění, ale nic hroznýho. Třeba to ještě někde doženu, ale asi pochybuju. Ale nějaká minutka a půl, co si když jsme odjížděli, tak tam byla, tak to vůbec asi nevadí. Tak, tady je myslím úplně jedno, kde je to postavený. Tady má au. Tak tam jsem najel moc rychle. Nic, takže teď je potřeba zabrzdit ten trolejbus, a si to ukážem. Tak, pustím výstražáky, to není potřeba, ale já je pouštím.
a vypadlo mě to jenom vpravo, takže pak takhle myší jednoduše, a tam teď moc nevidím, tak super. Pravým tlačítkem myši vlastně ovládáte tu pravou, ten pravej sběrač, a levým tlačítkem myši zase levej sběrač. Je to jako jednoduchý. Tak, paráda. Nahodili jsme to, žádný velký zdržení to nebylo. Antonína Barcala. A strašně mě teďka ten Simt baví, fakt jako zapínám to skoro každý den. Protože tím, jak je tady i to funkční hlášení a ty trolejbusy, hlavně mě baví fakt trolejbusy. Tak mě to baví o dost víc než třeba OMSy. Tak, pomalu na tu výhybku. Paráda. Tak, tady se dáme doleva a pojedeme zase tam k osadám. Takže teďka se fakt jako Simtem hodně bavím, no. A na ten novej trolejbus, na to se fakt těším. A na tu linku 3 a jak se to projedu. Fakt se na to těším, na všechno. Na ty novinky, úplně to bude pecka. Kéž by tady byl někdy přidaný novej trolejbus 26 a 27 TR. Vlastně v kastle nových Solarisů 4. generace. Urbina 4. generace. To by bylo fakt super. A při nejlepším ještě ten novej 38TR, což je ten dvoukloubový tříčlánkový trolejbus, který například už má i Praha. Ten je strašně, tyjo, ten se mě fakt líbí. Z mých videí moc dobře víte, že mám rád prostě dlouhány, jo, takže takovou tu výzvu tam mám rád, prostě když se projíždí s nějakou fakt dlouhou soupravou, ať už třeba kamionu, nebo třeba právě s nějakým dlouhým kloubovým autobusem. Třeba s tím Van Hoolem, když jsem jel po tom Hamburku, tak to je prostě strašná sranda a tady by to bylo úplně super do toho Simtu. Ta 38. Ale uvidíme. Ale spíš si myslím, že se toho nedočkáme. Že chápu, že tady jako s vývojem Simtu tak je určitě obrovská práce. Že nedokážu to prostě představit, tak všechno tady tohle naskriptovat, namodelovat. Jako fakt je to hustý. Teď mě třeba nikdo nepustil. Zastávka okružní. Tak, tady si trošku hlídat rychlost, protože je to tady hodně z kopce. To je škoda, že ta zastávka není na znamení. Ale tím, že není na znamení, tak ji nemůžu jenom projet, mám pocit. Okružní. Tak, ale nikdo nevystupuje ani nenastupuje, takže jedeme dále. Příští zastávka v osadách. Tak, tady bacha. Zastávka na znamení. A tohle je oranžová, tak krásně rovně je to přehozený. Tak už by to mělo být v pohodě. Tak co, bude nám někdo nastupovat? Vypadá to, že ne, ale vystupuje někdo, no jasně. Tady bychom mohli trošku nahnat to zpoždění zase, no, dohnat, ale bohužel. A už jedeme vlastně tady zpátky. Zase pojedeme kolem hlavního nádraží. Pojedeme zase zpátky přes to Karlovo náměstí. Takže si ukážeme pak ty trhy. Oni teda nějak nesvítí. Celkově tady si můžete všimnout, že žádný pouliční lampy nic tady nesvítí. Takže je to takový
když je tma, tak je to takový smutný tady, ale takový opuštěný. Ale on tam někde, vývojář, psal, že bohužel je to takový jako těžký, no, s těma světlama. Že ten engine jim to úplně jakože nedovoluje. Háje, hypermarket. Tak, opět nikdo. Ten mě zase nepustí, jasně. Oni asi všichni jedou na trhy. Zastávka, severní předměstí. Tak, hezky se nám vyplo topení, protože teplota ve voze je 20 stupňů. Schválně si tam zase potkám vlak, ale nevím, nemyslím. Jo? Jo. Bliká to tam. Ještě ani závory nepadly dolů. No, tak aspoň to vidím. Nebo aspoň to vidíte i na tom videu. Tak. Je dobrý, že i tady je automatická ta zastávková brzda, takže jenom stačí trošičku nechat na té brzdě a hned se nohu na té brzdě a hned se autobus prostě sám zabrzdí, takže to je taky jako dobrý. V křižovatkách to třeba strašně pomáhá, že nemusím prostě ruční brzdu zatahovat, že jo. Tak kde je? A už jede. Krásný brailovec. Tak, hoši, a rozjíždět se, až to přestane blikat. No jo, je to dobře nastavený. Tak to má být. Tak, hned tady máme zastávku. A tady si můžete všimnout těch stříšek a tady je to aj na nahazování tykadel. Severní předměstí. Si to schválně ukážem. Tak tady bych zastavil ještě trošku blíž. Nevím, kde se asi přesně zastavuje, protože tady je nějaká žlutá čára na tom, na té zastávce, ale tam si myslím, že to by bylo zase moc, to bych stál daleko. A tady je každopádně ta střížka, takže protože tady jezdí nějaká linka, teď nevím přesně. A to se můžu podívat na ten označník vlastně. Takže to je linka 11 nejspíš. Říkám to dobře? Asi jo. A ne, to je divný. Ne, to bude, to tam podle mě asi nebude jako real. Ale nějaká linka tady jezdí trolejbusová. A ona vlastně zajíždí na konečnou, kde nejsou troje, takže tam právě využijete ten bateriový pohon. A tady na té zastávce se dá pohodlně, se dají pohodlně vlastně zase zpátky napojit ty sběrače. Jenom tam stačí prostě přijet na tu zastávku, dát sběrače nahoru a oni se sami připojí na ty dráty, což je jako fakt super. Hodně povedený. Jako šaliny tady jsou fakt propracovaný hodně dobře, celkově ta šalinová trakce, ale ty trolejbusy jsou prostě vymazlený, fakt jak to funguje, ty vyhýbky krásně, jo, že to drží na těch trolejích ty sběrače. Mně se to prostě líbí, jak to funguje, ty trolejbusy, fakt je to úplně superový. Tak, celkem dost lidí nám vystoupilo. Mám 4,5 minuty zpoždění, ale tak to už je asi jedno. Příští zastávka, hlavní nádraží. Jsem stejně zvědavý, jak to hlavní nádraží bude i takhle zvenku jako vypadat. Pro ty šaliny to se hodně změní, ale a i pro ty trolejbusy mě hodně zajímá, jak se to jako změní. Tak, tady máme oranžovou, tu chceme, jo, ta byla dobře, takže tu si necháme přehozenou takhle hezky rovně. Tak.
hlavní nádraží. Upřímně bych čekal, že tady bude vystupovat daleko víc lidí, ale je pravda, že oni fakt jedou vlastně na ty trhy, přece jenom je to vánoční linka, že jo. Tak, teď bychom mohli za chvilku dostat zelenou, aha, oni teď mají v druhém směru. Tak, uvidíme. Jak jste mohli vidět tady tu odbočovací šipku doprava na tom semaforu, to tady funguje taky hodně dobře a dokonce i AI auta na to krásně reagují, takže paráda. Všechno tady prostě funguje krásně. Jo, tady teď vidíte, sice nebliká teda, ale krásně to auto projelo na tu zelenou šipku. Akorát nějaká preference MHD. Jo, to jsem taky teda četl, že tam má být v té nové verzi na vybraných křižovatkách má být preference MHD, což jsem teda fakt zvědavý, jak to bude a jestli to bude dobře fungovat. A jestli to bude fungovat, tak to bude úplná pecka. Nechcou to dávat na všechny křižovatky, to by působilo nereálně, to bych taky nechtěl, aby to bylo na všech křižovatkách. A nějakých vybraných, třeba nejvíc vytížených, nebo kde třeba ten interval na tu zelenou lomeno červenou je prostě delší, tak jo, tady bacha. Teď hodně bacha. Tady máme oranžovou, já si myslím, že ho musím nechat doprava. Což je dobře. Což je špatně. Au, tak to je teda blbý, že mi jedem rovně. No nic, tak já si to zase nahodím. Musím si to takhle zhodit. Tak, dát na tu druhou. Já jsem si to spletl, tady jsem si to teda nezapamatoval, no. Tak, zavřeme. A my tady jedeme rovně. Pak se tam otočíme a jedeme pak zase zpátky doleva na to Karlovo náměstí. Příští zastávka Rajchlova. A teď si myslím, že to mám taky špatně teda. Mezi náma, protože tu červenou jsem nechal doprava. Já červenou přehodím takhle rovně, paráda, už by to mělo být. Jo. Tyjo, já jsem fakt katastrofa. Takový chyby. Jako předpokládám, že ve většině MHD se to dělá úplně automaticky, no. Tak, modrou si přehodíme doleva. Paráda. Protože aby si to řidič takhle hlídal, teď to furt nejde. Rajchlova. Tak, tady taky zajímavost. Tady máme dvakrát, teďka obsluhujeme zastávku stejného názvu, tady tu Rajchlovu. Je, on tam ještě někdo vystupoval, nebo nastupoval teda. Ale dobrý. A teďka bude zase Rajchlova, akorát v jiném směru. Příští zastávka Rajchlova. Tak, dobrý, nic nejede. Tady vlastně teď se dáme doleva. A tady bude Rajchlova číslo 2. Tady přesně tahle zastávka. Tak už nic nejede, super. Rajchlova. Ještě je zastávka u viaduktu. Já si myslím, že to je Karlovo náměstí. Tak tady máme dobře teda doprava. Já jsem teda myslel, že to je Karlovo, ale asi ne teda no.
A tady si můžeme všimnout, teda ještě vám to ukážu takhle zvenku, tak tady takový jednoduchý vánoční trhy, které tady jsou teďka samozřejmě v období těch Vánoc. Jako pěkný, tam je i vánoční strom velký, to jsem se ani nevšiml. Tak, 5,5 minutky zpoždění, paráda. Příští zastávka Karlovo náměstí. Tak až teďka bude Karlovo. Protože ono Karlovo náměstí v tom druhém směru, tak je tady hned nalevo, tady ta zastávka. A tady je Karlovo náměstí, jasně v našem směru. Pardon. Karlovo náměstí. Taky se mi oproti OMSI líbí, jak tady využívají prostě úplně všechny dveře k nastupování a vystupování. To v OMSI u hodně autobusu není. Příští zastávka obchodní. Tak, pohlídat si modrou vyhýbku. Ta je nastavená rovně, takže by to mělo být OK. Obchodní. Podívám se ještě, jo, je to dobře přehozený. Příští zastávka, náměstí Osvobození. A i to dokonce funguje strašně dobře v kloubácích tady. A i když mám kloubový trolejbus nebo autobus, tak prostě lidi nastupují a vystupují klidně a i úplně za zadníma dveřma. Což v OMSI jsem ještě snad neviděl, že by do nějakého kloubáku nastupoval někdo úplně zadníma dveřma. Takže to se mně líbí. Ale samozřejmě tady zase to má hodně grafických nedostatků, třeba vůbec nevidíte ty cestující v autobusu reálně, že jo. Když se teď podívám zvenku na ten autobus nebo trolejbus, to je jedno, a i šalinu, to je fakt úplně jedno, tak ty vozy jsou prázdný, no, takže má to hodně grafických nedostatků, třeba i ty světla, je škoda, že tady prostě nefungují. Náměstí Osvobození. Konečná zastávka. Tak. Prosíme, vystupte. Já si tam hodím jízdu bez cestujících a dám si tam přestávku. Tak, paráda. A jenom teda přejedu na druhý směr, tam na tu zastávku, kde jsme začínali. Tady můžeme vidět krásnou šalinu 30T. Tady se vlastně hodím na tu zastávku, protože tam mám i samostatný úsek těch trolejí, takže tam můžu pohodlně stát a trolejbusy mě můžou objíždět. Tak, tady pro někoho třeba noční můra, což je prostě kruháč, který má víc výhýbek, ale ona to zase taková noční můra úplně není. Tak, červenou si přehodíme doprava, paráda. Tak, modrou si hodíme doprava, modrou jsem říkal, modrou si hodíme doprava a krásně tady na zastávce, kdy jsme začínali, tak ukončím video. Tak, já vypnu teda topení, protože ho teď nepotřebuju, vypnu si světla, jenom to nechám takhle hezky parkovačky, nebo obrysový světla, ne, obrysový jsou asi hlavní, ale myslím, mám tady ty parkovačky. Tak, vyřadím si, jinak kabina, tak je vymodelovaná fakt pěkně, to jste si mohli všimnout, tam máme plzeňský T3, krásně, nám jedou hezky. Jo, takže všechno je tady kvalitní, textury, tlačítka pohyblivý, jo, si můžete všimnout, normálně se hýbou, nejde na ně klikat myší, to ne. Jediný, co jsem tak našel, co jde ovládat normálně myší, tak jsou tady ty dveře do kabiny, se kterýma se dá hezky hýbat, ale celkově ten trolejbus je fakt jako pěkně udělaný. No nic, takže si vystoupím a otevřu si přední dveře.
a ukončíme video. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, zanechte like, pokud byste chtěli více videí s trolejbusama nebo i autobusama v Simtu, tak rozhodně mě to dejte vědět do komentářů, protože mě teda Simt začal hodně bavit a myslím si, že je tady dost kontentu, který se dá natočit, takže a který by pro vás mohl být zajímavý, takže rozhodně v tom budu pokračovat a doufám, že vás to teda bude bavit. Tak jo, takže já vám moc děkuju a já se s vámi loučím a u dalšího videa zase ahoj.